Tři, dva, teď. Ještě ne! Tři, dva, teď. Ale koukej před, jsem před. On tak po mě hází slam. Něpum! Já se sestřu ještě rozplat. Něpum! Tak. Je hodil. Hop, proč jsi zmizel? Jsem nezmizel, jsem tady. Dělej, dělej. Ne. Já jsem HPček má tank. A tam jenom jenom. Tak dělej z toho asi for. Teď letím já. No jo, dobře, dělej. Dělej, dělej, dělej. No vrát to zase čornu, ten. Tak a teď tady není motorka. Přidej to aspoň. Co na to lehnu? Berme levy, berme levy. Tady, motorka. Ty do prdele s motorkou. Motorka! Ne! Já jsem pod tebou. Dobře, no. Ne! Ty divnej zvuk. Hej, ona to furt dělá. Takhle divnej zvuk to má. Hej. Co to dělalo? Řeč pro mě, já jsem vypad. Tak já se jako zkoštru. Jsem vypad, řeč pro mě. Jak se jako vypad? Jsem tam moment Ečka hlubý ujel. Já jsem už na tom seděl a mě to vyhodilo. Já jsem mrkvěl. Tam jde. Tak. Oh my god! On na mě čumí! Catch this bitch! Boom! Ty to netrefil! A co? Nechceš to násobit čumí? What? Tady, tady. Tam, tam, tam! Tak já jsem ho možný. Jsi mrtvej. No. To je problém. Ježiš, ono to jede. Já koukám, jak to zjíždělo dolů. To narveš, už to vidím, už to vidím. Místa horu! A dobrý. What? Co se dělal vidět? Co se stalo? Ty jsi byl vyhrávný. Super. Pod zemstí. Ale úplně tak, že jsi byl rozmazaný. What? Úplně brutálně, že jsi byl rozmazaný. Rozmazaný. Úplně taky. Úplně jak jsi dal pod zemi. Tak. Jo. Za mnou, přede mnou. Šuzer. Bum, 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 bum. Mr. Karel, nebo jak se jmenuje. Stoooooo, jedno taj hajčku. Ty jsi tam u toho byl, já to víc. Já jsem ti tam chtěl zkoušet. Já jdu za tebou, počkej. Já tě si jedu za tebou. Ještě já pojďte koupat už třeba z domu. Nevystupuj, nevystupuj! Já dělám salto, já dělám salto. Já tě chytnu, nechytnu, nechytnu. Tak aspoň po tebe dojdu. Takový rally, vole. Tady, tamhle. I get it. Zavřil. What? What? A ty tam přistávají dva, hele. Hej, musíme na ten kopec. Jelaka zama zama. Jelaka zama zama. Catch this. Jelaka zuma zuma.
Slavko. O. Oh. Shit. Jdem mu skvoštu, jak to? What the fuck? Tak jsem to měl počítat. Já ho skvoštnu.